se začnu a myslím si, že to, že vidím rád, tak vyřeší situace fotbalový. Řeší je často jedním nebo dvoma dotykama, to si myslím, že je moc prospěšný, co se týče rychlosti hry, ale já bych to spoustukrát řešil stejně jako on. Právě proto si myslím, že se v něm kolikrát vidím. A jak říkám, střílí oběma nohama, hraje oběma nohama, hraje přemýšlí při hře, to si myslím, že se mně vždycky líbilo a proto si myslím, že určitě udělá velkou kariéru. Marek? Tak. Pavel má všetko, čo futbalista môže mať, naozaj techniku, rýchlosť, strelu a neskutočnú bojovnosť na ihrisku, ktorá môže bojovať. Že tá, taký ten jeho zlato, naozaj na tom ihrisku, v tej telke naozaj to vždy bolo vidno, že naozaj oddáva sa tomu futbalu, že ho miluje a že sa nikdy nezdával, naozaj to bolo na tom vidno aj v tej žltej karte, že sa Ligy majstrov semifinál naozaj nemyslel na to, ale ju dostal, lebo dala do toho všetko a bez toho finále nehral, ale to je neskutočný bojovník a okrem toho super človek.